Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Moje jméno je Lukáš a tohle je kanál Topárny shopu. Dneska se společně podíváme na tyhle pěkné novinky od společnosti Bull. Jdeme na to. Společnost Bull a její novinky jsme si tady představovali před nějakým, dejme tomu, pár měsíci. Nicméně dneska se konkrétně podíváme na jejich modely, které se jmenují X. Jsou to modely, které jsou už dlouho očekávaný. Nicméně byl tam samozřejmě problém s Glockem, který v nich viděl určitou podobnost, kdo by to byl řekl. A tak se ty pistole museli předělat, aby se nějakým způsobem vyhli tomu právnímu problému, který z toho mohl vyvstat. Takže tady došlo k nějakému odříznutí části závěru, vyříznutí vršku, přepracování vlastně toho těla té zbraně a tak dále a tak dále. Nicméně vyšly nám z toho ty pěkný Xy. Xy se vyrábí ve dvou podmodelech. Máme tady Hatchet a máme tady Tomahawk. Tomahawk je ta nejvyšší řada, to jsou ty pistole, které tady leží teďka před náma. A každá ta pistole má ještě dvě mutace, a to C, tedy krátkou nebo kratší, kompakt a standardní full size, který není označený žádným jiným písmenkem, tam se to zkrátka tak bere. Tyhle ty zbraně mají samozřejmě konkurovat nějakým způsobem Glocku. Jelikož to jsou takový Gucci Glocky a každý nebo spousta lidí, kteří mají Glocky, tak se je nějakým způsobem tuní. Upravují si záběr, nechávají si na to dělat různý stippling, výřezy na tom závěru a tak dále a tak dále. A tyhle ty všechny peníze se nastřádají a zkrátka tou myšlenkou je poskytnout zbraň, která je konkurenceschopná Glocku v téhle modifikaci, v téhle mutaci a zároveň, aby vás nestála ve výsledku tolik peněz, což si i myslím, že tady je naprosto reálný, protože až vidíte, co všechny tady ty zbraně mají, tak si myslím, že sami uznáte, že už je tady toho spousta udělaného tak, aby to bylo zkrátka lepší. Před sebou mám takhle tyhle stříbrný, tedy ještě každá ta zbraň se dělá v černý a ve stříbrný. Černou krátkou bohužel nemám tady v Olomouci, nicméně myslím si, že nám to bude stačit takhle tady pěkně vyskládaný před náma. Délky hlavní. U toho standardního modelu je to 4,5 palce, u toho kratšího modelu jsou to 4 palce, což nám jasně říká, že to je Glock 17, Glock 19 víceméně. Pažbičky nebo respektive ty těla se nám taky zkracují, takže tady žádný X nemáme. Máme tady standardně pěkně dlouhou a kratší pažbičku. My se dneska budeme bavit především o tom standardním modelu, to C, tady máme jenom na ukázku, na to se podíváme někdy jindy, takže pojďme rovnou na to. Hmotnost téhle zbraně bez naplněného zásobníku je 670 gramů. Samozřejmě jedná se o kategorii B, takže potřebujete nákupko, na to myslete, jelikož je to standardní samonabíjecí pistole, takže tam asi není úplně o čem, tam to je naprosto jasný. A já tady mám ještě vedle sebe samozřejmě pro porovnání 17 Glocka, abyste viděli, jakým způsobem se nám to vlastně liší a neliší. Já když si dám takhle vedle sebe, tak si můžeme všimnout, že délky těch závěrů jsou prakticky identický. Když se potom podíváme na různý ty záběry z jedné strany, z druhé strany, tak taky je to prostě 17, jak vyšitá i tím sklonem té pažbičky, což je samozřejmě důležitý, protože pro lidi, kterým ten Glock vyhovuje, je tohle ta správná varianta. Pojďme si tu zbraň trošičku popsat blíž, abychom věděli, kde vlastně co najdeme a kde jsou ty její výhody. Za prvý máme tady několik tedy možných modifikací, stříbrná, černá a tak dále, což jsem rád, že tady funguje. Ten závěr, jak vidět, je krásně opracovaný tak, aby nám seděl a aby vypadal velice pěkně, jak říkáme, to takový Gucci Glock zkrátka. Vepředu máme ten výřez, což je hlavní věc, kterou to vlastně odlišili od toho Glocku, a máme tady krásnou nitridovanou hlaveň s tím zlatou úpravou, která vypadá naprosto fantasticky, jak v té stříbrné, tak samozřejmě i v té černé variantě. Já tady budu držet stříbrnou, aby to líp kontrastovalo s tím mým tričkem a zkrátka se vším, protože si myslím, že bude mnohem líp vidět. Když tedy půjdeme odpředu, máme tady 4,5 palce dlouhou nitridovanou hlaveň, tak jak je vidět, taky ještě takhle udělaná, že jakoby zatočená, není udělaný takový efekt. Ze spoda samozřejmě rail, ze zhora máme ocelový měřidla, ocelovou mušku, ocelový hledí, který mají takhle pěkně dvě tečky. Líbí se mi, že už od začátku tady máme tu ocel, nebo respektive ten kov, protože samozřejmě toho vydrží mnohem víc, než u toho Glocku, kde to je plastový, a tady se na to můžeme víc spolehnout a zároveň to nemusíme hnedka na začátku měnit, samozřejmě pokud nechceme nějaký tritium nebo nějaký světlovody nebo něco takového podobného.
Když pak půjdeme dál po tom závěru, najdeme tady samozřejmě okýnko vyhazovače, zase s tou pěknou zlatou hlavní, na to máme napsaný Tomahawk, 9 mm Luger, jelikož to je ráže 9 mm, mimochodem všechny ty exy jsou v 9. A máme tady pod tím pochopitelně ještě sériový číslo, který najdeme i na téhle části a zespoda na tom těle té zbraně. Tak, když pak půjdeme dál, je tady jedna taková světlejší část. Ta část pochopitelně slouží pro umístění kolimátoru, takže zase další věc, za kterou se normálně připlácíme nebo si ji musíme dodělávat, už tady pěkně máme. Pochopitelně i ty front serration, i ty back serrations jsou pěkně udělané tak, aby se za ně hezky tahalo, za mě moc pěkný. Samozřejmě hledí, jak jsem říkal, taky kovový a máme tady už v základu ten Beaver Tail. Když pak půjdeme směrem dolů, najdeme tady rozvírací prvek, tam to funguje úplně stejně jako u Glocku, za chviličku si ukážeme. Máme tady spoušť je udělaná tak, aby víceméně prezentovala, fungovala jako sportovní spoušť, je mnohem lepší, než to nabízí v základu Glock, což jsem rád. Máme tady i ten jazyček a je samozřejmě zvýrazněná, takže máme v tom případě stříbrnou na černou, ale ten jazyček je tam červený. To se týče bezpečnostních prvků, je to jako u Glocku, to znamená ta pojistka spouště, pádovka a blokace, tak jak to víme, tak jak to máme. Když půjdeme dolů, můžeme si všimnout, že tady je pěkně přepracovaný ten lučík. Takže máme hezký undercut, pěkně takhle to máme podbroušený, tak, aby jsme mohli mít tu ruku opravdu co nejvíc v té zbrani, aby se nám to co nejlíp ovládalo. Zároveň máme trošku podbroušenou i tu spodní část, i ten předek, takže to pěkně do sebe všechno zapadá. Když pak půjdu dál, najdu tady uvolňovač závěru a výpust zásobníku. Ta výpust zásobníku se dá samozřejmě přehodit na druhou stranu úplně bez problému. Ten ovladač toho závěru nebo vypouštěč závěru jenom na jedné straně, ale je zvětšený trošku a musím říct, že v okamžiku, kdy to stahujete jednou rukou, tak je to naprosto bez problému. Nemusíte se bát, že byste to nemohli spáčit, třeba jako je to u nějakého F-ka od společnosti Česká zbrojovka nebo něco takového, opravdu to tady funguje velice dobře. Když pak půjdeme ještě do zádu a směrem dolů najdeme tady pěknou texturaci, která nám jasně říká, že ta zbraň je dělaná tak, aby se v té ruce dobře chovala, aby se dobře držela. A když se vypustíme zásobník, ten je na 17 stran, máme ho tady přímo od společnosti Bull a jdou tam dát i Glockový zásobníky a máme tady na stranách takové rozšíření, abychom to vlastně v případě třeba nějaký závady mohli stáhnout dolů a s tou si to vyrvat tím způsobem. Ta pažbička je dole, pistolová rukojeť je dole trošku rozšířená, což funguje jako magvel, takže v okamžiku, kdy přebíjíte, tak se vám do toho bude líp trefovat. Já teda s tou rukou tady musím vypadat trošku komicky, nicméně je to zkrátka tak. Vepředu, když se o tom podíváme, tak najdeme na téhle části i na téhle části pěknou texturu. Ta je kvůli tomu v okamžiku, kdy tam pokládám třeba ukazovák nebo z druhé strany palec, zkrátka, abych měl dobrý kontakt s tou zbraní a abych dobře mohl ovládat ten zpětný ráz. Zároveň tady pěkně dopředu rozšíření tak, aby to zkrátka fungovalo dobře. Co se týče toho, co dostaneme v balení, já se to tady odložím a podíváme se na to, co tam máme. My vlastně k tomu dostaneme takovouhle pěknou kabelku, zkrátka takovou tašku šedivo-červenou s pěkným nápisem Bull a tady nahoře s 2 madlama pro přenášení a vepředu nějakou kapsou. Tak, v okamžiku, když si to rozdělám, tak v tom mám vlastně už od základu umístěnou tu zbraň, ta je v takovémhle obalu, zkrátka, aby se nepoškodila po cestě. Krom toho tam najdu další 2 zásobníky, takže k tomu dostaneme celkem 3 zásobníky a pak takovouhle pěknou sadu. V té sadě najdu čištění a najdu tam samozřejmě i detaily k té zbrani. Potom tady mám vlaječku a když se podíváte na to pouzdro, na tu tašku, tak si můžete všimnout, že tady mám různý takovýhle gumový průvleky na zásobníky, na další věci. Dole potom mám suchý zip a tady v téhle části mám takovýhle popruhy, kterými vlastně umožňují tu zbraň zafixovat v tom jednom místě, ale pochopitelně mě se do toho z toho pouzdra vejdou ty zbraně i 2. Takže v okamžiku, kdy jdu na střelnici, chci si vzít 2 zbraně, tak s tou modifikací s tím úplně v pohodě můžu. Přátelé, co se týče rozborky, tak tam je to jednoduchý. Měli bychom tady provést nějakou kontrolu. Zkontrolováno, rána jistoty a následně to jako u Glocku. Takže já vlastně popotáhnu závěr dozadu, stáhnu tu přední část a pěkně tu hlaveň vytáhnu takhle dopředu. Tak, omlouvám se, není to tou zbraní, je to tou mojí rukou.
tomhle případě já se můžu všimnout, že to je opravdu vevnitř jako Glock. Jo? Když se to otevřete, podíváte se na to, tak zjistíte, že ty prvky tam jsou velice podobný. Řekl bych, že v nějakých případech identický, jako to má právě Glock. Takže ať už tady ta blokace, ať už tady ten zápalník, ten přednatažený zápalník, nebo další věci, zkrátka je to velice podobný tomu Glocku. Takže se ani Glocku nedivím, že nějakým způsobem se ozvali, protože opravdu, kdybyste tam neprovedli nějaký ty úpravy, tak by to bylo skutečně tomu Glocku velice podobný. Ono už je teďka, ale bylo by prakticky ještě víc. Když se pak podíváme na tu černou, ta nám krásně kontrastuje s tou zlatou. Záleží na vás, jakou si vyberete. Samozřejmě ty modely Hatchet, ty vlastně, nechci říct horší, ale ta úroveň pod tímhle s tím Tomahawkem, tak ta nemá tu zlatou hlaveň, takže kdyby se vám to nelíbilo, můžete se klidně vydat tímhle s tím směrem. Ale přijdete například o odlehčení závěru a přijdete o vlastně ten pěkný efekt té zlaté hlavně v té zbrani jiné barvy. Takže za mě to tam k tomu opravdu sedí. Tak, přátelé, řekli jsme si základní parametry té pistole, řekli jsme si tedy něco o ní, řekli jsme si, co dostaneme v balení, ukázali jsme si jenom, jak to rychle vypadá vevnitř. Takže já věřím, že už tady nemusíme ničím dalším laborovat a můžeme tohle video klidně ukončit. Kdyby vás pistole zaujala, nahoře fíčku, dole v odkaze, můžete se na ní přijet podívat do Olomouce nebo do Semil, tam jsou naše prodejny a já už se pro dnešek loučím. Mějte se krásně, díky moc za vaši pozornost a ahoj.